jsme předjeli kamion, ty a zase před náma nějaký Trabant, ty vole. Pravá 4, levá kope, vole. Horizont trochu kope, ty vole. Moc si neberou brzdy, ty vole. Levá průser. To bude rovinka, vole, přijde zatáčka, bude to velký průser, vole, to bude rovně 40 velký průser, vole. To je trip. Takže vítajte na Slovensku. Do píče. Kdo je volal, Starky? Pojď, dávaj dobré rýmy. Serus, dávaj dobré rýmy. Kdo je volal? Taková vila, ty vole, tady v prdeli. Tak ten je dobře zakuplený. To byl střelec. Pravá 3, pozor, jede Zeman. Bacha Zeman. Je pičo pěkný strašák. Čo? Ještě jdeme 50, člověče. Ne. Král. Zase brzdá. Počkej, z kopce je sprázka, vole. Jako 6 sávě. Kurva, jsme měli vzít nějaký banjo aspoň do toho auta. Kurva, máme tady nějakou, vole, mrtku. Lezí ti praskle. Já jsem úplně zhulený z těch mých party. Mávej. Ty vole, kráva, nekecej. Pičo, traktor, nekecej. Hosty. Ty vole. Ale Trabant před náma.